Už je tady zase tvůj oblíbený Emoční Tuk podcast. A společně s Emočním Tukem podcastem jsem tu já a dnes jsem tu jenom já. Dnes nečekejte žádného hosta, dnes tu budu s vámi jenom já, Martina Kulichová, tvůrce podcastu a projektu Emoční Tuk. Dnes bych s vámi chtěla otevřít jedno téma, jedno, jedno téma, které je velmi teď aktuální. Řeším to se svými klientkami, řeším to se svými kamarádkami, řeším to i vlastně sama v sobě, sama se sebou a to téma jsou emoce o čem jiné my si tady můžeme povídat, než o emocích, jakožto emočním tuku, protože právě ty nespracované a ty potlačené emoce, které my si neprožijeme, nenecháme je projít skrze to tělo, tak se nám usazují v tom našem krásném těle, usazují se nám formou právě toho tuku, který nás brání a chrání, a my jsme někdy naštvaní, že prostě proč, proč mi to nejde schodit, když se tolik snažím. Náš tuk, to naše tělo ví, proč to dělá, ví, proč nás chrání a před čím. Chci vám tady nazdílet i svoji takovou v posledních dnech bolavou zkušenost, takže tím vám chci říct, že se vám tady i otevřu, protože vím, že tady ta komunita, která poslouchá emoční tuk, která mě sleduje i na Instagramu, jako Martina nebo emoční tuk, tady ty dva profily na Instagramu, tak vím, že jsme, že jsme propojení, že prostě prožíváme podobné témata. Zažíváme podobné věci a hlavně jsme podobně naladění. Takže to, co vám tady řeknu, tak vím, že budete mě chápat, vím, že jste si možná něco podobného i prožili. A to je možná to, proč to tady chci sdílet, protože když jsem to sdílela se svýma kamarádkama v posledních týdnech, tak jsem vlastně došla k závěru, že se o tom moc nemluví, že se to tak nějak jako zahrabává pod kobereček, a někdy mi přijde, že jsou na to ty ženy opravdu sami, na ty svoje emoce. A i když mají okolí, i když mají partnera, nebo třeba partnerku, kdy to s nimi probírají a řeší, tak ty ale opravdu třeba přijdou sami. Že vlastně člověk, když se mu stane něco bolavého, tak ideálně, aby vlastně měl takový ten pocit pochopení, tak vyhledává jako podvědomě člověka, který vlastně prožil něco stejného, protože ten člověk ho dokáže pochopit. Takže to, co tady vlastně říkám, je, že ta samota, kterou my občas někdy prožíváme, když máme nějaký náročný období, je pro nás možná jedna z těch nejtěžších. Že máme pocit, že se to stalo jenom nám, že nás nikdo nechápe, že vlastně nikdo necítí ty naše pocity, ty naše emoce, které se uvnitř nás odehrávají. Tak teď vám řeknu ten svůj příběh a potom tady s vámi chci dnes právě v podcastu rozebrat takové dvě přirozené reakce našeho, našeho těla, našeho mozku, jak s tím vlastně pracovat. Ještě upozorním, že tento podcast nahrávám z pozice kouče, ne z pozice psychologa, psychiatra nebo nějakého terapeuta. Je to opravdu pozice kouče. A teď ten můj příběh. Jsem se nadechnul, protože to budu tady sdílet do, do velkého éteru. Vy víte, kdo mě sledujete a kdo posloucháte podcast, že máme teď aktuálně v černu 21-měsíčního Alexe. To znamená, že za tři měsíce mu budou dva roky. <laughs> to je vždycky takový to přepočítávání. <laughs> já to znám, možná už to někdo počítáte na prstech. A my jsme chtěli, aby měl Alex sourozence vlastně co nejdříve, protože já se svojí segrou jsme o 19 měsíců a máme, máme spolu moc hezký vztah, tak jsme si přáli, aby vlastně Lexíček měl nějakého toho sourozence podobně, jako jsem měla já. Ještě zmíním, že vlastně můj Peťa je jedináček, který toužil vždycky po nějakém sourozenci a neměl ho. Takže i on souhlasil s tím, že bychom mohli Lexičkovi udělat radost. Tak vlastně teď je to nějakých pár týdnů po tom, co vlastně ta radost přišla, ale jak rychle přišla, tak zase odešla. To, co tady teď budu popisovat, tak se z medicínského, z lékařského pohledu nazývá biochemická gravidita. Jde tedy o to, že oplodněné vajíčko, se začne, nebo se chce usidlovat v děloze, ale tím, že tam asi nejsou úplně vhodné podmínky, anebo jsem si i vyčetla, že vlastně naše tělo, naše dokonalé tělo dokáže rozeznat v takhle brzkém a raném uh, vývoji toho embrya, toho miminka, kromozomální chromozomální vadu, že to miminko vlastně začne vylučovat, to embryo začne vylučovat z toho těla. No a to je to, co se nám stalo. Takže my jsme se dočkali takového toho radostného pocitu těch dvou proužků na tom testu. Netrvalo ani 14 dní, kdy tady ta radostná nás pomalinku začala opouštět. Bylo to 31. května, opustila nás na den dětí. Takže jsme se s tou dušičkou, která se tam chtěla začít usidlovat, rozloučili. A mě jako mámu už teda našeho 21-měsíčního lexíčka, chtěla jsem být dvojnásobná maminka, tak mě jako ženu to zasáhlo. Co si budem povídat? I když to bylo na začátku, i když to bylo nějaký pátý, šestý týden těhotenství a dokonce mi paní gynekoložka na Moravě, protože jsme zrovna tam byli, udělala fotku na památku, takže uh, i tak mě to zasáhlo, protože člověk, se žena se těší, ten pár se těší a najednou najednou přijde jako šok, najednou přijde změna, a ono je to jinak. Ještě chci říct, že s Lexičkem my jsme žádný problémy neměli, všechno bylo v pořádku, i já jsem cítila, že to všechno jako je tak, jak má být, ale už s lexíčkem jsem si říkala to, co učím i svoje klientky, že vše se děje pro můj prospěch a že ať se stane cokoliv, tak to má nějaký svůj důvod. S respektem přijímám jakoukoliv situaci v tom svém životě. Máme krásného zdravého chlapečka. Stejně tak, když jsme vlastně počali i po druhý, jsem s tím respektem úplně stejně přistupovala, ale měla jsem takový zvláštní pocit, že to je ta intuice, kterou vy často slyšíte, některé z vás ji poslouchají, z vás, některý, některé z vás ji používají a některé ten hlásek třeba ignorují záměrně nebo nevědomky, ale ta intuice ke každé z nás promlouvá. A ke mně promlouvala tak, že jsem měla pocit, že je to takový takový jako, že to prošlo kolem mě. No a pak se to právě stalo a já jsem si říkala, aha, ale stejně. Tahle ta situace vyvolá emoce. Vyvolá sakra těžké emoce, když potom miminku toužíte. Vlastně si přijdete, že jako žijete zdravě, mentálně jste nastavený zdravě, tělo máte nastavený zdravě, ale z nějakého důvodu se tam něco neděje tak, jak má. Abych to dopověděla ještě tak, ta biochemická gravidita je vlastně to, že embryo se tam snaží nějak uchytit, ale neuchytí se na té děložní stěně, jestli to říkám dobře, a tím pádem odejde. Takže zhruba tak nějak to bylo. To, co se ve mně potom dělo následující dny, protože díky bohu za to, že ta paní doktorka, u který jsem byla, že mě nechtěla poslat do nemocnice, že to nechala opravdu na mém tělu, já jsem byla šťastná a spokojená, že to moje tělo to může zpracovat samo. Takže to nechala na mým tělu, aby prostě si to opravdu odkrvácelo, aby si to opravdu prožilo. No a tak, jak se čistilo moje tělo, tak se čistily i moje emoce. Ta moje duše. Já jsem s tím, jak pracuju sama se sebou a pracuju i s váma, s ženama, který a posloucháte emoční tuk, nebo jste třeba moje klientky přes coaching, nebo různé semináře, posloucháte, sledujete, nebo jste byli i živě, tak víte, že vás hlavně učím právě pracovat s těma emocema. No a to, co se ve mně potom dělo, tak nejdřív samozřejmě přichází šok, jako cože, to není možný. To, to, prostě jako mozek to nechce brát, protože už se připravil na nějakou situaci, na nějakou akci, která prostě bude se rozvíjet hezky. A najednou přijde takový to, taková trána přes prsty, takový ten šok, takový to jako probuzení úplně cože, pak je dobrý v takové situaci si říct, nebo já vám řeknu, jak jsem pracovala já sama se sebou, učím to i vás, klientky, tak to budu učit i vás skrze tento podcast. A říkám si, že to možná potřebujete některé připomenout, protože pak ještě během toho dnešního podcastu zmíním rozhovor s jednou kamarádkou, která mi volala v následujících dnech po tom, co se mně stalo. A tam vám řeknu, jak vlastně existují ty dva způsoby prožívání těch emocí. To, o čem se bavím teď, to je ten první způsob a to je ten způsob, kdy ty emoce nechám proudit tím tělem. To znamená, nepotlačuje, ne, neschovávám je, ale sama sobě dovoluju si ty emoce prožít, aby mě tam někde potom nezlobily. Třeba ve formě emočního tuku, nebo ve formě nějakých migren, nebo úzkostí, strachu, prostě čehokoliv. Nechávám ty emoce proudit tak, aby ve mně opravdu nehnily, to znáte z e-booku, co je emoční tuk a jak vás ovlivňuje, a jak schodit emoční tuk, tak tam právě mluvím o tom, proč v nás někdy emoce hní. Právě protože si je nenecháme. Právě proto, že si nedovolíme ty emoce vypustit. Co se potom dělo mně, tak bylo, že jsem si řekla: OK, Martino, tak prostě je tady ta situace. teďko je na tobě, jak se ty k ní postavíš. Takže buď budeš v roli oběti, že si bude říkat, a proč já, proč se to stalo? A nebo to vezmeš do rukou a řekneš si, OK, prostě bolí to, je to náročný, ale přijímám to s pokorou k tomu životu a s pokorou a s respektem k tomu svýmu tělu, protože to tělo ví, proč to dělá. A to je důležitý, proč to tělo ví, proč to dělá. Takže stejně jako mě byla sdělená ta zpráva, že teda to embryo, to miminko, ta dušička, že odešla na den dětí 1. června, stejně tak jsem i té úžasné lékařce říkala, že ano, já jsem tam brečela v ordinaci a říkám ano, stejně tak, jako se čistí to moje tělo teďko, stejně jako to třeba trošku i bolí fyzicky, ale i duševně, tak stejně tak vím, že se ty emoce budou čistit. Takže já jsem v následujících a i doteď, i prostě doteď, já třeba řídím auto a hraje tam nějaká písnička a brečím, nebo vidím nějaký dítě, jak objímá druhý dítě a taky brečím. Teďko, jak vám to říkám, tak se mi chce taky brečet, jo? A to je to, že já dovoluju sama sobě si ty emoce prožít. Pro některé z vás může být třeba právě prožívání toho smutku, toho breku nebo toho steku, té naštvanosti těžký, protože jsme si jako malí holčičky naučili být ty hodné holčičky a vlastně projovat emoce je špatný. Tak tady vás chci vlastně znova naučit, protože každá z vás to umí, tak vás chci znova naučit, abyste ty emoce uměli zase uh, s nimi pracovat. Takže já jsem si dovolila brečet, dovolila jsem si být i naštvaná, protože když jsem šla potom na kontrolu, tak jsem v té, ordin, v té čekárně potom viděla krásné ženy, co měly už bříška a, a přirozeně mě to štvalo, ale ne, že mě štvaly oni, ale ta situace. Že vlastně jsem si dovolila být i naštvaná prostě za to, že jak, jak se mi to mohlo stát. I jako ano, já jsem říkala před chvilkou, nebudu roli oběti, ale i si dovolím na chvilku cítit ten vztek. Jo, ono to za chvilku přešlo, protože jsem si dovolila to cítit, prodýchala jsem to a nechala jsem ho odejít. Řekla jsem si v pořádku, Martino, teď jsi naštvaná, protože se ti něco stalo. Nech to jenom odejít, jenom to nech projít. Takže já jsem si pak znova opakuji, nechala a dovolila jsem si procházet těma emocema toho breku, toho, že opravdu v každé situaci, která se mi následující dny potom jako děla, tak mě rozbrečela, byla jsem na měko, byla jsem z toho opravdu ještě jako nevyčištěná, stejně jako tomu moje tělo. Tomu mýmu tělu trvalo přesně sedm dní, což je úplně jako zázrak. Já jsem si říkala, ty jo, wow, já čekala, že to bude prostě díl. Takže mýmu tělo trvalo sedm, přesně sedm dní, než se očistilo a stejně tak ty emoce odcházely z toho těla prostě sedm dní. Já mývám i třeba klientky, který mi říkají, Martino, já prostě najednou teď brečím, nevím, co se stalo po té naší konzultaci, a brečím, přijdu si divně. A já se ty ženy ptám, a řekněte mi, kdy jste naposledy brečela, kdy jste naposledy si dovolila fakt jako plakat hodně a ona, no to nevím, to bylo možná před čtyřma rokama na nějakým pohřbu, nebo když prostě si možná ukopla malíček, tak říkám, ale tak se nedivte, protože jestli vy jste tři, čtyři roky ne, nenechala průdit skrze sebe právě ten smutek, ten pláč ven, to prostě se pak nakumuluje a chce to jít ven, pak to ťuká a právě si to proráží cestu v těch nechtěných situacích. To je ta první varianta, ta ideální varianta, kdy něco se mi stane, tak si to dovolím prožít, dovolím si to opra opravdu prožít, nechat projít tím tělem, ale hlavně, co vám chci říct, tak to neanalizuju, nehodnotím, cítím emoci, jde ven, tečka. Tady vlastně na tady to téma jsme krásně nahrávali, co si vzpomínám, podcast s Terkou Hruškovou, která je psycholožka. Zkuste se podívat zpátky do seznamu podcastů a najdete ji. A ona tam právě tady tu situaci krásně popisuje ohledně těch emocí. Teď zpátky k tomu tématu. To je ta první, ta lepší varianta, kdy to moje tělo se očistí a tím pádem já potom nemám problémy v následujících dnech, týdnech, měsících nebo letech, tím, že se mi někde něco, nějaký strašák, nějaký kostlivec z té pomyslné skříně vyklube. Jo? Že mě nepřekvapí to, že budu brečit na ulici, protože tam uvidím auto nehodu. Nebo mě nepřekvapí, že budu hysterická za pár měsíců nebo let, když uvidím třeba těhotnou ženu. Jo? Prostě si to nechám projít tím tělem, neanalyzuju, nehodnotím. No a teďko my se tady pozastavíme u té druhé vlastně varianty, u toho druhého způsobu toho, těch emocí, kterými mi přijde, že se dějí ve větší části. A já sama vím, že jsem tady tu druhou vlastně variantu udělala, ale díky tomu jsem se dostala k tomu, co dnes dělám. To vlastně celý tady ten příběh zase můžete si poslechnout u Hello Christy z roku 2020. Bylo to, myslím si, že nějaký možná 28. díl, 28. epizoda Follow Your Magic. Je to už pár let zpátky a já tam právě popisovala, proč a jak se mi stala ta situace, že jsem ty emoce potlačila a zadržela a nespracovala. Teď k tomu, co se vám děje. Pokud si prožijete autonehodu, pokud si prožijete právě třeba, že přijdete o miminko, nebo nějaký rozvod, rozchod, z ničeho nic, vlastně jste v šoku, nebo si prožijete vyhazov z práce, nebo nějakou hádku, že vás někdo neoprávněně z něčeho osočuje, ať už si prožijete cokoliv a cítíte v sobě právě tu kumulování těch emocí, to je takový ten vnitřní tlak, takový, jak když si představíte takovou tu sobku z těch dokumentů nebo z filmů, třeba Pompeje, že jo? <laughs> tak ta sobka vlastně se zahřívá a začne chrlit tu lávu a teď je tam ten dým. A my tohle pomyslně vlastně cítíme v sobě. A my najednou cítíme, že se jakoby něco ve mně děje a že ty emoce jdou jako tak nějak chtějí, vlastně oni chtějí ven, ale já si v tu chvíli je nedovolím prožít. A nebo ani potom si je nedovolím prožít, protože třeba musím být dost silná, na to, abych se postarala o děti, nebo musím být dost silná, abych zvládla ten projekt v práci, nebo musím být prostě dost silná a musím mít ten poker face, protože třeba doma na to nejsou zvědaví. Jo, dosaďte si tam tu svoji situaci. A teď se dostávám právě k tomu, proč mě inspirovalo nahrávat ten dnešní podcast, tak bylo to, že mi volala právě ta kamarádka, že měli tu autonehodu. Ona právě měla tu druhou variantu těch, nepro, toho neprožívání si těch emocí. A když vlastně já si nedovolím tady tu sobku v sobě nechat vyjít ven v následujících hodinách, dnech, tak mi to může způsobit to, že ty emoce se tam ve mně opravdu zašpuntují. Prostě jakoby začnou hnít. Vlastně je tam schovám. Opravdu věřte mi, a asi to znáte i některé na sobě, že v následujících fakt hodinách, spíš dnech, bych řekl 24-48, prostě dnech, mi to začne vystrkovat ty pomyslné růžky z toho mýho těla ven. A právě, že to věť, ve většině případů, co třeba znám na sobě, pracuji právě s klientkama, anebo jsme řešili i s tou mojí kamarádkou, tak je, že to tělo už projevuje ty potlačené emoce skrze to, že nespím, nejím, mám úzkostní stavy, někdy třeba až i pane, panický ataky, je mi blbě žaludku, bolí mě hlava, mám pocit, že se mi mutá celý svět, Tohle ty signály, tady ty indicie, ještě mě třeba napadá, někomu může vyskočit vyrážka, co ještě bývá častý pro právě té psychosomatické roviny toho těla. Bolesti hlavy, schrneme si to, bolesti hlavy, bolesti žaludku, zvracení, motání hlavy a pak právě ty špatný sny anebo vůbec nespaní, nechoď k jídlu, protože když člověk vlastně nespí třeba více jak dva dny, nebo má takový ten pocit, že nespí, tak to tělo na to prostě začne i hned reagovat. Začnou být špatné nálady, špatné myšlenky, až třeba ty černé myšlenky. Znám i některé lidi, které, kteří vlastně s tím ne, neuměli tolik pracovat, nebyla ani třeba ta právě lékařská péče v podobě psychologu nebo psychiatrů. Nebo, nebo neměli možnost si využít nějakého terapeuta, kouče, nějakého průvodce, spáchali nebo chtěli spáchat i sebevraždu. Ostatně. Tohle to i popisoval Tomáš Bábek, který je výborný náš český cyklista, ve 13. Kom komnatě. To je vlastně ten pořad, myslím si, že, doufám, že řeknu správně, na ČT1, je a už je to taky pár let zpátky. A mně se ten, tenhle pořad právě s Tomášem Bábkem moc líbil, v tom smyslu, že on vlastně edukoval a, a upozorňoval na to, co se opravdu může dít, když člověk nespí, když člověk opravdu to fyzické tělo vyčerpá, ač nechce. Jo. A teď se vrátím zpátky do těch emocí. V okamžiku, kdy já jsem opravdu zatlačila ty emoce, třeba právě u té autonehody, abych byla silná pro ty, pro ty děti, nebo v té práci, aby to na mě ty kolegové nepo, nepoznali, když na mě ten šéf předtím křičel, nebo doma, že mi třeba dali vyhazov a já jsem třeba ten, třeba můžu mluvit i k mužu, můžu být ten chlap, ten živitel té rodiny, a najednou prostě jsem bez práce. Jak to mám říct té ženě? Jak prostě se mám podívat těm dětem do očí? Nebo se třeba chcete už rozejít s tím partnerem, který třeba není špatný, jo, je to hodný chlap, je to hodný kluk, ale vy cítíte, že prostě to s ním nejde a že třeba už jste zamilovaný někde jinde, ale jak mu to mám říct, jo, tak tohle to jsou právě, a mám se před ním přetvařovat, tak tohle jsou ty emoce, to může způsobovat právě, když se chytnu těch úzkostí a panických ataků, kdy už to tělo křičí, to tělo už volá a říká, potřebuju pomoc, jsem tady, vlastně já když jsem měla konzultaci s klientkou ohledně úzkostí, nebo spíš to bylo jakoby takový doz, dozvuk toho, ty naší konzultace, že ona zmínila, že má úzkosti, tak jsem jí říkala a zmiňovala, že právě a co když, a co když je ta úzkost signál tvýho těla, že se vevnitř něco děje, něco, co je proti tobě a že tě ta vlastně úzkost chrání, podobně jako emoční tuk, předtím, aby si znova nenarazila nebo aby se třeba úplně nezhroutila, co když je ta úzkost taková možná až nepříjemná kamarádka, která k tobě přijde, ale ona to myslí dobře. Jenomže ty ji chceš furt vyhodit, ty ji nechceš mít doma. A teďko, jak s tím pracovat? Já jsem dospěla vlastně i skrze sebe, skrze ty roky a skrze práci s klientkama k takovým dvou vlastně faktorům, Jeden faktor je práce s naší hlavou, s naším mozkem, a druhý faktor je s naším srdcem, s naší duší. Já vezmu teď ten mozek, protože ten náš mozek je vždycky první. On to potřebuje pochopit, on to potřebuje zanalizovat, on to potřebuje prostě dát do tabulek, spočítat, zvážit, jo. On to ten mozek prostě potřebuje pochopit. A teďko, to, co jsem i já dřív uh, slyšela od svého psychologa a to, co učím i své klientky nyní, je uvědomit si, že úzkost je jedna z emocí, která patří právě do té škály všech emocí, které prožíváme den denně. Stejně jako radost, lásku, frustraci, naštvání, stejně jako pocit štěstí, stejně jako motýlky v bříše, stejně jako takový ten vnitřní tlak ze stresu, tak všechny emoce Jakýkoliv si dokážeš teď představit, jakýkoliv prožíváš, jsou v pořádku. Jsou v pořádku, když jsou v určité hladině, a jsou v pořádku, i když jsou trošku vystupňovaní. No a když jsou trošku vystupňovaní, právě až do těch úzkostí, tak je důležitý vědět, že to je stále v pořádku, v tom smyslu, že to je lidské. Ale teď je ten druhý bod. Ale je potřeba si uvědomit, že v té vlastně už větší formě těch úzkostí nebo těch prostě zvýšených, vlastně zintenzivněných těch emocí, těch pocitů, my vlastně nejsme komfortní. Abych s tím uměla pracovat je za prvé si uvědomit, že je to v pořádku, že, se, že to, co se mi děje, je následek nějaké situace, která se mi stala. A teď ta situace může být opravdu teď z posledních dní, jakož to třeba zažívám já nebo skrze svoje klientky nebo známé, a nebo to právě může být i z toho dětství, že to na mě vykukuje jako ten bubák, že se mi tam něco prostě čistí z toho dětství, něco třeba i z tý, toho týnej člověku a tak dál. Je to v pořádku. A hlavně je důležité uvědomit si, že já jsem v pořádku. Že já jsem v pořádku, že to, co se mi děje, je nějaký důsledek, nějaké příčiny. A aby to ten náš mozek pochopil, tak je důležitý mu jenom říct, a klidně si to říct i sami nahlas, jsem v pořádku, to, co se mi děje, je v pořádku, teď je na čase s tím začít nějak pracovat. A zase, teďko, jak s tím můžu pracovat, je uvědomit si zase, dát tomu mozku prostě informaci, že to, že to mám v těle, ty emoce, ty neprožitý situace, dostanu ven tím, že udělám nějakou fyzickou aktivitu, ideálně ještě spojenou s nějakým zvukovým projevem. To znamená, že si zadupu a zakřičím. Děti jsou v tom krásným příkladem, nebo zvířata, že jo. Jdu třeba zaběhat, nebo jdu do fitka, nebo si zatančím na tu svoji oblíbenou hudbu. Jo, mám, nebo měla jsem klientku, se kterou jsem takhle pracovala, a ona že už strašně dlouho prostě neměla ve sluchátkách ten svůj oblíbený rok, nebo co to poslouchala. No a při další konzultaci mi říká, Martino, to je tak jednoduchý, ale tak léčivý. A spousta z nás na to zapomíná. Zadupat si, zakřičet si, projevit vlastně ty emoce sportem, projevit hudbou, projevit čímkoliv, čím, a teď je to důležitá, důležitá informace, prosím vás. Dělám to proto, abych se uvolnila, abych to z toho svýho těla dostala. To znamená, aby ty emoce mohly odejít, abych to prožila. To, co jsem potlačila, nespracovala v nějaký situaci předešlý, tak to dělám proto, aby to ze mě šlo ven. Abych se dobře vyspala, abych se najedla, abych neměla stažený žaludek, abych ty úzkosti pochopila a abych jim dala signál, že už tady se mnou nemusí být, že můžu odejít. A ještě důležitá informace pro vás, co to třeba teď prožíváte, tak je důležitý vědět, že je fajn mít tu informaci, že já nemusím bojovat s tou úzkostí. Nebojovat, ale stačí s ní jakýmsi způsobem pracovat. Můžete si s ní povídat, jako by to byla persona. To je výborná terapie mimochodem. Nebo třeba vám pomůže popovídat si s nějakými přáteli o tom, co se ve vás děje. Prostě udělejte, udělejte to, co vy víte, že je pro vás uvolňující že cítíte na vašem těle volnost, svobodu, že prostě byste nejradši tančili, že jste fakt jako takový to uvolnění, jo? Spousta z vás to může cítit třeba po sexu, jo? Protože tam je ten, ta fyzická aktivita a je tam i ten zvukový efekt. Takže takový nějaký pocit, nebo při té hudbě tančíte, prostě zpíváte si a najednou jste uvolnění, tak přesně takový nějaký efekt. Nebo jdete do fitka, teď se vám vyplaví ty endorfíny, a o tom to je, aby jsme to tělo začali uvolňovat aby se tam vlastně nastala nějaká rovnováha, ať už emoční, hormonální, nějaká prostě biochemická, prostě v tom těle, aby nastala rovnováha, aby ty emoce odešly. A zase upozorňuji, nehodnotit, neanalizovat, nechat projít. Já když tohle to učím svoje klientky, taky i upozorňuji na to, že ano, v prvních chvílích, když třeba křičíte do polštáře, nebo boucháte písma do polštáře, nebo prostě křičíte v lese, tak váš mozek vám říká, no tak ty se zbláznila. Co to tady jako teďko děláš? Ty jsi úplně pominuta. Ale můžu vám říct, že jestli to uděláte dvakrát, třikrát, čtyřikrát, mozek to přestane tady ty uh, informace vám říkat, tady ty myšlenky, že jste blázen. Garantuju vám, že ve vašem těle se rozlije úžasný pocit klidu. Klidu, ticha a svobody. To je, proč to děláte. To, co třeba to je vlastně ten druhý způsob. A to, co třeba učím, nebo s čím pracuju já, to je taková moje mantra, nějaká prostě řekněme afirmace, větička, co mě dělá dobře a učím to i svoje klientky, tak vám to tady řeknu na hlas podcastu, je, že vše se děje pro můj prospěch. Takže i ty náročný, bolavý situace, které se dějí v mém životě, se dějí pro můj prospěch. A teď vám řeknu, kam tím mířím. My jsme si na začátku řekli, že se nám stala nějaká náročná situace, že máme dvě reakce, kterými vlastně můžeme s těma emocemi nějakým způsobem pracovat. První ta situace je, že opravdu ty emoce zpracuju, přímo ideálně hned po té situaci a dovolím tomu tělu, aby a tomu mozku, aby to prošlo skrze to tělo. A ta druhá varianta, ta náročnější, která se objevuje vícekrát, je, že vlastně ty emoce zadržím z nějakého důvodu, potlačím, nespracuju a pak to na mě vykukuje skrze moje tělo, skrze nějaké neduhy. Takže to potom začnu s tím pracovat, ještě znova schrnu, pracuju s tím, takže nehodnotím, neanalyzuju, jenom to nechávám procházet a pozoruju, jenom pozoruju. Dovolím si uvolňovat ty emoce sportem, hudbou, povídání s přáteli, udělat si prostě čas na sebe, takovou tu chvilku pohody, abych se uvolnila, protože to je to důležité slovo. Uvolnit se, aby to z toho těla mohlo odejít. A teďko se dostávám, jo a ještě schrnu, máme vlastně prožívání mozku a srdce. Mozek jsem vám před chvilkou řekla, že je důležité si uvědomit, že je to v pořádku, že moje emoce jsou v pořádku, jen jsou teď vystupňovaný, protože se mi něco stalo a já s tím pracuju, takže vím, že mi bude líp. No a to druhý je vlastně komunikace s tím srdcem. Když jsem vám před chvilkou řekla, že je taková ta krásná věta, vše, co se děje, se děje pro můj prospěch. No a teď se ptám, abych dostala to poučení od toho svého srdce. A učím to všechny klientky. Vy to znáte z těch seminářů, vy to znáte z těch živých uh, setkání, vy to znáte z těch coachingů. A ta, ta otázka zní, co mě ta situace učí. Co mě ta situace má předat? A teď si na to každá odpověste. Když se třeba dostanu zpátky k sobě, tak třeba například mě ta situace učila opravdu znova věřit v to svoje tělo, že ví, proč to dělá, že k tomu mělo nějaký důvod, takže jenom se respektem a s pokorou to přijímám. Já třeba teďko analyticky, mozkem, logicky nevím, proč se to stalo, protože tam nedokážu proskoumat, co. Ale věřím, že to tělo to udělalo dobře. A ještě jsem říkala, že milosrdně, protože to bylo vlastně na začátku. A ženy, které si to vlastně prožívají později, tak nadálku objímám. Jsou to statečné ženy, jsou to ženy, které jsou odvážné. Jak řekla jedna moje dobrá kamarádka, někdy v těch situacích slova vlastně nejsou potřeba, ale jenom to pochopení skrze to ticho. Takže ženy, které. Prožili něco podobného jako já, ať už to třeba byla ta biochemická gravidita, nebo to zamlklé těhotenství, nebo různé třeba další ztráty těch miminek, ať už v raném týdnu nebo třeba i později. A tak vám tady teď posílám ticho. A to ticho znamená, rozumím ti, jsem tu s tebou. Asi úžasná za to, jak to zvládáš. A teď zpátky k tomu srdci. Takže co tě učí, ta situace mě naučila, jak říkám, respektovat to tělo se vším všude znova a zase mi to potvrdilo, proto vás učím právě pracovat s tím emočním tukem, ale zároveň i mě to zastavilo, protože každá tato situace nás má právě zastavit, ať se děje cokoliv, co nám není příjemný, aby jsme se zastavili a podívali se doprava, doleva, nahoru a dolů, co se tady děje, co se v mém životě děje, jestli jsou tady nějaké věci, které můžu změnit, jestli jsou tady nějaké situace, ke kterým můžu přistupovat jinak a teď ta hlavní otázka, jestli je vlastně možnost, jak já sama k sobě můžu přistupovat jinak, protože je to hlavně o nás, o tom našem nastavení v nás. Dámy, já jsem vám přehlouku schrnula celý ten náš dnešní podcast o tom, jak vlastně vznikají ty emoce, že oni vznikají přirozeně, prožíváme je denně, ale myslím, ty emoce v těch náročných situacích, že máme ty dvě možnosti, buď je zpracujeme a necháme projít, a nebo je zamkneme, nebo je potlačíme, umlčíme, nespracujeme a pak na nás vykukujou jako čertík z krabičky. No a pak máme tu šanci právě je nechat projít tím tělem, dovolit si to, vědět, že se nám to děje z nějakého důvodu, až vlastně uplyne čas a ta rána se zahojí v tom vašem srdci, ať už se stalo cokoliv, ať už jste prožili cokoliv, sama sebe se ptát, pokud to nevím teď, co mě ta situace učí, tak na sebe netlač, nehodnoť, neanalyzuj, jenom to pozoruj a sama sebe se postupem času zeptej, co mě teda ta situace měla naučit a tu odpověď budeš znát. A vždycky by to měla být taková odpověď, která tě posune dál, protože ty náročné situace se nám dějou, jak už jsem říkala na začátku, aby nás posunuli. Takže dámy, já doufám, že se vám dnešní emoční podcast líbil, jestli budete mít nějaké otázky nebo třeba byste chtěli vědět nějaký další témata, tak mi napište prosím na Instagram martinakulichová.cz Já jsem vám chtěla ještě říct, že s tady těma emocema a situacema a s tím, jak se to projevuje na naše tělo skrze emoční tuk, pracuji v kurzu, který je na www.emočnituk.cz, kurz, který se jmenuje Formule štíhlosti pro ženy a tam Skrze 8 modulů, skrze 6 modulů video, 2 moduly audio, plus ještě bonus rozhovoru se koučkou Verčou Marešovou, tak skrze tady ty všechny moduly vás právě znovu navracím k sobě, do té vaší ženské síly, abyste rozuměli sami sobě, svým emocím, svým menstruačnímu cyklu, prostě vašemu tělu a sama sobě abyste věděli, jaký jsou vaše potřeby, jak je naplnit, jaký jsou vaše přání, cíle, hodnoty, abyste věděli, že si zasloužíte jen to nejlepší a že vše se děje ve váš prospěch a že si to zasloužíte, všechno to dobrý, jen je potřeba si to někdy dovolit. Jestli mám říct nějakou větu na závěr, co mě třeba teď napadá, tak vám chci říct, nebo ti spíš chci říct, že ať už prožíváš cokoliv, ať už se ti stalo cokoliv, tak věř mi, že až opravdu to pomine, až ty dny uběhnou a podíváš se na to vlastně zpětně do té do minulosti, do těch vzpomínek, tak zjistíš, že jsi statečnější, že jsi odvážnější. Zjistíš, že jsi nemusela ničeho bát, protože jsi to ustála. Vždycky nám ten život dává jenom takové situace, které jsme schopni zvládnout a věř mi, že i když se myslíš, že už to nezvládneš, že už je toho moc, tak máš do síly na to, abys to zvládla. A někdy právě pomáhá přestat bojovat, ale jenom to přijmout, prostě děje se mi to, já to vím, ale taky vím, že na sobě pracuji a že to bude dobrý. A že to možná bude lepší. A vím, že teďko třeba procházím těma sračkama, není mi dobře, špatně spím, špatně jim. Tak ale vím, že, nebo třeba slyším tady od Martiny, že je ta naděje, že když na sobě budu pracovat a nejde to tak, že během 24 hodin se to ze mě všechno vyplaví a já budu zítra vstanu a budu úplně OK, já budu sluníčková a tak. To ne. Je to práce nikdy na celý život. V tom smyslu, že já když se naučím pracovat sama se sebou, s těma svýma pocitama, s tím svým tělem, tak pak se mi ty situace, které mě do toho života přijdou, budou lehčeji a jednodušeji zvládat. Takže ženy, jestli jste třeba prožili stejně ztrátu jako já, ať už ztrátu miminka, práce, partnera, nebo třeba jste byli vy postavený do té role, že jste museli něco ukončit, aby jste něco ztratili, abyste pak mohli něco získat, tak věřte mi, že jste odvážné a věřte mi, že jste se tím posíleli uvnitř. Děkuji, že jste tady se mnou, děkuji, že jste tady s Emoční duk podcastem a já se zase budu těšit na další díly. A další díl bude zase se mnou, téma zatím bude ještě skryté. Mějte se krásně. Užívejte léto.